37. brněnské onkologické dny se letos uskutečnily na výstavišti. Poprvé se akce zúčastnili pacienti a široká veřejnost. Návštěvníci se v pátek 19. dubna mohli ptát odborníků z celé republiky na prevenci i rizika nádorových onemocnění. Brněnské onkologické dny jsou letos už po 37. Je to tedy neuvěřitelná tradice, která v České republice nemá obdoby. Je to konference, která se zabývá onkologickou problematikou v celé šíři. Jedná se jenom o problematiku lékařskou, ale také sesterskou. Jsou tady i technici, jsou tady samozřejmě i laboranti, jsou tady vědci, kteří se zabývají onkologií teoretickým způsobem. Je to skutečně akce obrovská, která má velký význam. Má to velký význam nejen proto, že se tady sdělují informace mezi jednotlivými profesemi, mezi jednotlivými ústavy a zařízeními. Důsledek je takový, že to prospívá našim pacientům. Posílili jsme některé vzdělávací bloky, které pomáhají lékařům spolu komunikovat v těch nejkomplikovanějších otázkách léčby maligních nádorů. A nově jsme zavedli úplně nový blok pro praktické lékaře, který je v letošním roce zaměřený na prevenci. Cítíme, že zde je stále ještě množství práce, které s těmito praktickými lékaři můžeme učinit, aby jsme docílili časnějšího záchytu nádorových onemocnění a časného a brzkého zasílání pacientů do specializovaných center, jako je třeba náš ústav. Další novinkou, kterou jsme zavedli, takzvaný kulatý stůl. Máme tady takové diskuzní fórum, na které mohou přijít i pacienti, rodinní příslušníci, organizace, které se zabývají pacienty. Mohou zde klást otázky našim odborníkům, a to v celé šíři toho onkologického programu, který nabízíme, a preventivní péči, takže toto je další novinka, kdy mohou ti pacienti a jejich příbuzní přicházet na ústav, na naše onkologické dny a přímo se ptát. A ti, co nemohou přijít, tak ti mají jinou možnost. Budeme mít takové ty zásadní přednášky, které se týkají prevence na internetových stránkách, a to na internetových stránkách Masarykova onkologického ústavu a na internetových stránkách mojemedicina.cz. Letošní 27. konference pro nelékařské zdravotnické pracovníky, která je tradičně součástí brněnských onkologických dnů, si myslím, že měla poměrně bohatý program. To stěžejní téma toho programu byly nádorová onemocnění děložního čípku. Tento program měl velký zájem i z řad nejenom nelékařů, ale z řad lékařů. Probíhala velice bohatá diskuze. Na akci se pokřtilo i nové DVD o rakovině tlustého střeva za přítomnosti předsedkyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Miroslavy Němcové. Já sem přicházím jako ten, kdo tento projekt velmi podporuje, nejenom proto, že si myslím, že to je potřebné a o tom vy víte své, to já vám nemusím vyprávět, ale dívám se na to z té druhé strany, ze strany člověka, který prošel onkologickým onemocněním, a myslím si, že dobře rozumím tomu, jak je důležité ve správnou chvíli vědět ty informace, které dostanu nějak utříděné.